Takže ahoj, já vás tady vítám u speciálu za 40 odběratelů. Nečekal jsem, že to dáte do jednoho dne. Jste velice super, jste hodně dobrá komunita a jak jsem vám slíbil, tak si dneska povíme pravda o jménu Typer. Vlastně to jméno Typer jakoby nebylo moje. To, kdo je víc všímavější, tak si všiml, že na motorce mám to svý jméno. Jo, já vám to dám tady. Můžete si to hezky prohlídnout. No, takže, jakoby, hele, já jsem prostě hledal přezdívky. Moje původní přezdívka byla Fluffy. Jo, Fluffy prostě. Nevím proč, prostě to bylo Fluffy. A bylo to jakoby... Líbilo se mi to, tu přezdívku jsem měl hodně dlouho, jakože fakt hodně dlouho. Takže... A Fluffy se mi nelíbilo, protože to je jakoby takový holčičí jméno, že? Fluffy. No spíš jako... No o tom ale, o bývalý přezdívce se nebudem teďka bavit. Nebo jako máme rozebrat celý ten příběh, takže budem. Takže já přišel na jméno jakoby Fluffy tak, že... Nevím, já si umím dobře vymýšlet přezdívku, jo. Takže já mám dobrý přezdívky a jsou to vždycky divný přezdívky hlavně. Takže já jsem si vymýšlel nějak Grafy, to bylo hrozný. Potom Nuffy, to se mi líbilo, ale to je tak pro psa, že? A potom jsem narazil na Fluffy a to se mi líbilo. A prostě se mi to líbilo, měl jsem to tak 2 měsíce, tu přezdívku. Kdo mě zná na TikToku, tak ví, že tam se tak jmenuju, ale bohužel už se tam jakoby nenatáčím. Protože mě to prostě přestalo bavit. Takže jakoby, tak jsem hledal nový přezdívky, co by se hodně hodilo k té motorce. A potom mě napadlo mě napadl ten Typer. A já teď nevím, jestli to náhodou. Hele, spousta lidí na YouTube má Typer, jo? Prostě jméno. Jo, když si vyhledáte moje jméno a jedete trošku, tak tam je nějaký Typer, má bílou motorku. Myslím si, že to je Kawasaki Ninja a normálně to je taky Typer. Takže je to takový hodně divný. Prostě jo, těch Typerů je spousta. A já teda jsem prostě hledal tu přezdívku a jsem ji našel. Jo, tu přezdívku jsem jakoby... Hele, to jsem si nevymyslel, tu přezdívku. Mně se to prostě líbilo, že to mám jako poznačenou tím motorku. Tak jsem si řekl, hele, co kdybych se jmenoval Typer, jo? Typer bych se jmenoval třeba. Mám to i na motorce, měl bych to na kanále. To Typer se mi zalíbilo a já doufám, že tu přezdívku budu mít jako teď nejvíc. Ale teď se shrnem, co je to ten Typer, jestli to je nějaká firma, výrobce. Ani jedno z toho to není. Je to prostě ne výrobce, ani ta firma, je to prostě poznačení. Je třeba ta motorka se jmenuje Typer, jo? Co jsem tak viděl, tak ta motorka asi má značku Typer, protože... A navíc je to na boku. Jo, je to prostě na boku. Jo, můžete si všimnout, dávám tady další fotku. A pak tady ještě další fotku. Takže mělo by to být takové prostě, je to ze 2 stran a tak mě možná napadlo. Hele, já si to vyhledám někde ještě zeptám se ChatGPT a dám vám to na short. Nebo z toho můžeme udělat druhou část. Takže, jakoby, prostě, já nevím, u čeho jsem skončil.
Počkat, já se na to vzpomenu, já to mezi tím vystřihnu. Tak jo, už víte, už já jsem skončil. Bylo to jakoby, že prostě, já nevím, jak to vysvětlit. Bylo to prostě, že jakoby možná, že to je nějaká značka Typer, jo? Třeba jako BMW, nebo Kawasaki Ninja, nebo Yamaha, nebo Suzuki, jo? Těch motorek je spousta druhů, značek, pardon. Tak jsem se kouknul, jako nekouknul, ale napadlo mě to, protože většinou jsou značky na boku. A tam bylo jen to Typer. Takhle vznikla přezdívka Typer, možná, že už víte, co to je Typer, ale pokud chcete část druhou, tak musíte.